Vítáme vás v nové epizodě podcastu Česká jízda. V létě, neimprovizovaně, bez hosta a s Vojtou. Čau, Vojto. Velmi neimprovizovaně, čau, Ráťo. Prosím tě, začneme hnedka od podlahy. Skončily olympijské hry, všude možně se objevila různá hodnocení. I u nás něco vyšlo, mimo jiné já jsem udělal rozhovor s předsedou České unie sportu. Strašný. Tebe ten rozhovor pobouřil. Vyloženě tě pobouřil. Tak nám řekni, co se ti na tom, co pan Jansta říká, nezamlouvá. Prosím tě, ne, Vráťo, já když jsem si to četl včera, tak a my jsme si potom psali teda takové trošku ošklivé zprávy, protože jako byť k sobě trpíme redakční kolegialitou, tak ty názory pochopitelně máme otočené o 180 stupňů. A když jsem si ten rozhovor četl, tak vlastně jako jediný, co mě napadlo, bylo parasito, protože jako to se nedalo, ten pán prostě jakoby je profesionální plačka pro peníze a v zásadě jakoby to, co tam říkal, zapadalo prostě jako do nějakých let socialismu, případně raných porevolučních let, kdy tam apeloval po návratech odznaků zdatnosti a povinném sportu na vysokých školách a tak dál. Přičemž jako tenhle ten člověk prostě jako bývalý komunista, který stál u soudu několikrát za rozkrádání dotací a přitom tady jako mobilizuje o tom, jako, že má jít do českého sportu víc peněz. Jo? To je úplně absurdní, Vráťo. A co mě nejvíc naštvalo, že vlastně jako ty to tam nekonfrontoval, že jsou tam prostě jakoby nepřipomínal věci, které jsou pro sportovní sport, český sport, proto vlastně, co jsi tam řešil, málo medailí a kondice malých dětí a tak dále, k tomu se dostaneme určitě, které jsou naprosto zásadní a které rozhodně nejsou o tom, aby někdo další jako otevřel víc peněženku. No, v každém případě to, co on tam popisoval, popisují i jiní lidé. Já ho tady nemíním hájit, on sám se obhájí. No, všichni z jeho podnikatelského kruhu to obhajují, jako to je ne, jedna grupa. No, říkají to všichni ze sportovního prostředí, říkají to lidi, kteří se v tom pohybují profesionálně, říkají to i lidé, kteří se v tom pohybují amatérsky a vlastně ve svém volném času a jenom protože to je jejich koníček. A to, že on tvrdí, že těch peněz do toho sportu jde málo, lze prostě i vidět běžný každý člověk, který se pohybuje v tom prostředí, tak to vidí. Jako. Já se v tom prostředí pohybuju. A jsou prostě města. Ale stop, jako co to znamená málo? Protože jako vy levičáci jako říkáte pořád jako málo peněz. Málo peněz pro českou televizi, málo peněz na důchody, málo peněz. Neříkej mi, co to málo peněz do sportu. Co to znamená málo peněz? Jako to? Tak on to proč chceš neustále někomu šahat do cizí peněženky, aby si měl jako víc peněz na všechny tyhle věci? On to vyčíslil, no protože hele, tady vlastně ta debata podle mě není ani o medailích na olympijských hrách. No tak tím si začal tu svoji otázku jasně, rozhovoru, protože, že jo? Protože skončily olympijské hry. No. Ale ta debata je o něčem jiným. No ale já se tě ptám na to, kolik je dostatek peněz. On tvrdí o miliardu až 2 miliardy ročně víc. Ne, on tvrdí 16 miliard ze současných 7, to je o 11 miliard víc. Ale no, to je cílový stav? Ne. Jako jo, takže mu stačí 2 miliardy ročně jenom to. 1 až 2, řekl. Jo, dobře. No. Podstata je přece ale v něčem jiným. Ta není o tom, jestli máme 5 nebo 6 medailí, jestli máme 3 zlata a 4 bronzy. Podstata je v tom, že, a na to jsou data, a není to nic nového, na to jsou data opakovaně těch průzkumů a těch šetření a těch výstupů za posledních několik let, minimálně od covidu, bylo několik. A jinými slovy, teda medaile tě nezajímá, jo? Medaile jsou důsledek. Dobře. Jo? Ale podstata je jinde. Podstata je v tom, v jaké kondici jsou české děti. A v jaké kondici jsou české děti? Ve špatné, zhoršující. Jo, když to srovnáš například s dětmi v 90. letech s naší generací, tak prostě je podle dat jasný, prokazatelný, evidentní. Najdi si to, dej si zhoršující. Našel jsem si to, no, právě proto se ptám. Dej si to do Google. Tak prostě je to zjevný, že ta kondice dětí současných je horší. A můj argument je, že to, že budeš přidávat peníze a že tam nasypeš 11 miliard dalších, že je to, že se to nezlepší. Protože jako když se podíváš na ty data podrobně, já jsem se na ty data podrobně na rozdíl od tebe asi podíval. No. Prošel jsem si ty data ze školní inspekce, na které se pan Jansta odvolává. No. A ty počítají s tím, že ano, trošku se to zhoršuje, ale vlastně. No, jako výrazně se to zhoršuje. Ne, ono to není jednoznačné. Například, co se týče skoku dalekýho, tak se to zlepšuje. Navíc. Vypočítávají se tam důsledky, důvody, proč se to zhoršuje. Ano. A rozhodně to není o tom, že by šlo málo peněz do Národní sportovní agentury. Těch příčin jsou tam sociodemografické trendy, které hrajou hlavní roli. Těch příčin a které jsou navíc vidět v tom, pokud se podíváš na mezinárodní srovnání a podíváš se do Francie, do Německa, do Polska a tak dál, kde vidíš naprosto podobné trendy.
Těch příčin je samozřejmě několik. Já netvrdím, že to je jenom otázka peněz. Těch příčin je několik. Ta zodpovědnost jde za rodiče. Tak mi nešahej do peněženky. Ta odpovědnost jde za rodičema, ta odpovědnost jde za školama, ta odpovědnost, jak to tam říká, on jde za sportovníma klubama. Ne, on říká, že odpovědnost jde za státem. A dokonce i v rozhovoru na iDNESu, který pan Jansta teda shodou okolností asi dal dneska, taky na iDNESu, tak opět říká odpovědnost jde za vládou. A to je jeho profesionální povolání říkat, že vláda dává do sportu málo peněz, nic jiného nedělá. Se. Já se nerozčiluji a nechávám tě mluvit, akorát neříkáš nic důležitého. Říkám, že on tvrdí, že ta zodpovědnost je rozprostřená mezi různé instituce a jednou z nich. Mám tě najít tvůj rozhovor. Nerozčiluj se. Já tě najdu tvůj rozhovor. Samozřejmě, že to jde z velké části za státem. Mě nenecháš. Já jsem ten rozhovor. Kdo za to může? Je to samozřejmě vina státu. No, a další věta? Velký díl odpovědnosti nesou i představitelé českého sportu. Vidíš. Jako když někdo začne, je to samozřejmě vina státu, tak jako je jasný, kam míří. On míří, a říká to opakovaně, jako říká to v každém rozhovoru, který poskytne. Oni dlouhodobě míří k tomu, a to si myslím, že není úplně špatná idea, že by mělo vzniknout ministerstvo sportu, který by mělo za to. Takže chce další úřad vlastně jako by dalšího prostředníka. To je skvělý nápad. Ale znova, to není to podstatný. No to je podstatný, jako když někdo volá jako po tom, aby se tady vytvořil další úřad, který bude znova. Nech mě taky domluvit, neustále se stěžuje, že tě nenechávám domluvit. Když tady někdo volá po tom, že budeme tvořit další úřad jako pro další peníze a další znepřehlednění systému, tak to prostě není cesta, která českému sportu pomůže. Otázka je, jestli to spíš ten systém by to nezpřehlednilo, ne, že nezpřehlednilo. No to se mluvilo takhle o vzniku Národní sportovní agentury, která vznikla v roce 2019, že to zpřehlední, že jo. Nevím, jestli si četl poslední zprávu Národního nejvyššího kontrolního úřadu, která se NKÚ zabývala, a tady mám pár citací. Letošní duben. NSA nesledovala a nevyhodnocovala, zda výdaje, které vynakládá, vedly například k zastavení poklesu tělesné zdatnosti dětí a mládeže, k zastavení růstu nadváhy a obezity u dětí a mládeže, či ke snížení ekonomické spoluúčasti rodin ve sportu. To je přesně to, o čem ty mluvíš, to je tvůj hlavní point. A NSA to nedělá, i když to má v kompetenci. No tak to má dělat. Tak má přece. A o tom má být ten argument. Ten argument má být přesně o tomhle tom, aby se ty peníze nedostávaly k těmhle bafoňářům jako pan Jansta a další. Ale aby se dostávali k těm sportovcům, těm dětem. Já tuhle námitku znám a v celku podívej se na rozumím. Razy je policejní na tenisovém sportovním svazu. Jo. U lyžařů, podívej se do Sokola, korupce. Parasí to. Já tohle ten argument nespochybnuju. Já sám jsem se prvních... Ale neptáš se na něj v tom rozhovoru. Počkej, já jsem se prvních 20 let svého života v tom sportovním prostředí pohyboval. Já vím, jaká je jeho kultura. Já vím, že to je velice problematický prostředí. Problematický? Ty seš mistr eufemismu dneska. Nerozčiluj se. A já vím, že prostě ty korupční skandály tam byly. O tom ta debata nevede. Jsou. Ale o tom se debata nevede. No o tom se ale debata má víc, protože to je jádro té debaty, Vráťo. Jádro té debaty jsou ty děti. Jádro té debaty jsou ty děti a budoucnost tohohle národa. To je přece jádro. No, ale když se k těm dětem ty peníze nedostávají, protože končí někde v mezičlánku, to je zásadní problém, to je problém. Musíš mluvit. Přesně tak. A my musíme hledat za prvé příčinu toho stavu, to znamená té zhoršující se kondice těch dětí, a pokud možno hledat cesty. A já neříkám, že ta cesta je jediná a že to, co říká. Ale celý ten rozhovor je o tom, že jako je třeba do sportu poslat víc peněz. No ale jako to je nespochybnitelný. Jako pokud ty peníze jsou už 5, 6, 7, 8 let stejný. No nejsou. Stejný jsou zhruba 4 roky, že jo? Zhruba kolem roku 2016 to bylo 11 miliard například, takže jako 6 až 7 let jako nejsou stejný. Ještě jednou? Že kolem roku 2015 a 16 to bylo 11 miliard. A teďka to je kolik? Teďka to je 7. No, takže jsou menší. No jsou menší, nejsou stejný. No, takže ty jsi argumentoval, že jsou stejný se posledních 8 let. No, takže dokonce je to ještě tak, že jsou menší, tak je prostě zjevný. Hele, když na to taky jsou data, jo, nezaplatíš trenéra, tak ty děcka prostě nebude mít kdo trénovat. Proč by to měl všechno platit stát, ať si ty kluby jako najdou sponzory, ať pomáhá město, ať pomáhají samosprávy, ať prostě jsou trochu kreativní. Jasně. Proč máš pořád potřebu sahat tím lidem do peněženek? V tom rozhovoru jasně říká, že se na to musí spolu podílet. Ne, to je jeho naprostá odpovědnost, aby tohle to pořešil. Ale jako v reálném životě. V každém vesnici, v každém malém městě prostě to táhnou rodiče a pár lidí, pro který je to koníček. No. A táhnou to zdarma. No. A zjevně... A když se někdo sportovat, ať sportuje, jako nikdo nikomu v ničem nebrání. Dobře, ale já ti jenom říkám, že ty kluby na to nemají peníze, nemůžou zaplatit ty trenéry. Ty trenéři nejsou.
Nikdo to nechce dělat. Ale je tady pořád jako 7 miliard. Ano. Musíš najít způsob, ano. A já neříkám, že jediný způsob je, že jim přidáš prachy, ale pravděpodobně třeba u těch trenérů je to tak, že kromě toho, že musíš zařídit, aby se nějak vzdělávali, aby ty tréninky měly hlavu a patu, aby to nebylo jenom o tom, aby to nebylo jenom o tom, že tam přijde nějaký strejda, hodí klukům balón a jde si dát... Proč český sport jako vede 65-letý ex-komunista, jako který byl jako u soudu za skládání do zemi? Proč tam není konečně ta generační obměna? To se taky divím, ale těch lidí tam je víc. Já jsem těch rozhovorů za posledních 3-4 roky dělal víc. Strašný. Jsou tam i jiný lidi. Jako jo. Najdi si třeba můj rozhovor s bývalým basketbalovým reprezentantem Ježdíkem. A prostě to je přece problém. Jo, to je problém. Že nemáš jak zaplatit například ty trenéry. Ty trenéři je naprosto klíčový. Dokonce jako je to tak, hele jo, ještě k té bafoněřině. Já jsem ten fotbal hrál, já vím přesně, jak to je. Ale Ježiš, já si myslím... Úplně všechno. Ty. Ne, všechno ne. Ale já si myslím, že třeba jako od krajů dolů ty lidi dneska, to všichni dělají jako téměř... Klepe se ti ruka trochu, nebo se mi to zdá? Nebuď osobní. Já nejsem osobní, mě to zaradilo. Poslouchej mě. Jo, ty bafuňařina, podle mě od krajů dolů, ty lidi to dělají zadarmo. Ale jako dobře, máme tady nějaký systém, který není ideální, ale jako v důsledku to určuje jako nabídka, poptávka. Podívej se na nějaký úspěšný sportovní kluby, jako který? Například tady z Prahy. No tak máš tady Slavie jako od Ačka až dolů, že jo, například. To já chápu, že tady je Slavie a Sparta. Například. Ale přece my se nebavíme o Slavii no, a Spartě. No tak se podívej se jako do co svýho Brna, jako do kterého kopeš, to jako neustále, že prostě není schopný navzdory tomu, že je to druhý největší město v České republice, tak není schopno udělat kompetentní klub. My se bavíme o tom, jak je na tom sport napříč celou republikou. To, že v Praze je na tom relativně dobře, ještě neznamená, že je na tom dobře někde jinde. To je přece podstatný. Dokonce na to jsou taky data. Já nevím. A jaký data? Tak mi jako řekni data, protože já nevím, o čem mluvíš teď. Ty jsi říkal, že tvůj hlavní argument jsou jako malí děti nebo děti. No, jasně, no. Mládež. No, sport mládež. To je to hlavní. Skvělý, převeďme jako to jako zázemí. Přímo jako zázemí. Ta masa lidí, která... Ale jako bavme se o tom, že prostě jako tam mimo a mimo tady u těch prostředníků, no. Který jako jsou pod křídle pana Jansty, jako ty peníze jako často končí a jsou to velký peníze. Podívejme se na ty data. A to řešme, protože jako řešení není v tom, že se přileje víc peněz, jako který zase skončí někde u těch prostředníků. Řešení je, že se přidají víc peněz, který skončí tam, kde mají skončit. A někdo to musí kontrolovat. No, ale někdo, to se tady nestane. Někdo je už dvě dekády. Zodpovědnost. No právě. No, NKU to kontroluje. A proto, co zjistila, tak jsem ti přečetl před chvílí. A teďkom jsi to řekl přesně. To, že to se tady už děje dvě dekády a proto český sport vypadá tak, jak vypadá. To znamená, že je třeba hledat cesty, jak to zlepšit. Je třeba hledat cesty, jak ty peníze dostat tam a doputovat tam, kde mají být. No, ale ty cesty jako rozhodně nenajde pan Jansta, jako profesionální. Neotáčej na Jansta. No ale tak Jansta je reprezentant. Bavme se o tom sportu. No já se bavím o těch sportu, dětech. Já miluju sport. No, přece to musíš vidět. A co? Já vidím to, že kdo chce sportovat, tak prostě sportuje. To, že si prostě vybereš jako nejdražší sport jako v republice, tak jako to není o tom, že vlastně jakoby stát má povinnost jako zaplatit a dotovat jako trenéry curlingu a ledního hokeje, protože zrovna chceš hrát jako curling a lední hokej. Nechci to sem zatahovat, ale samozřejmě to má dokonce to, jak zda a jak děti sportují, souvisí prostě s jejich sociální a ekonomickou situací, respektive s tím, v jakých jsou rodinách. V místech s vyšší sociální a ekonomickou úrovní dosahují děti lepších výkonů nejen v lavici, ale i v tělocvičně nebo na atletické dráze. Tak to i v tělesné zdatnosti dominují Praha a Zlínský kraj. Na chvostu jsou pak Ústecký a Karlovarský kraj. To znamená, že ty to musí řešit nějak systémově. Ty nemůžeš se ohánět tím, že v Praze je Sparta a Slavia, tím, že v Praze je dostatek hřišť a dostatek možností, jak využít talentu těch dětí. Ale mně přijde, že jako talentu těch dětí. Běhat, můžeš běhat jako úplně všude. No, jako teď sám běháš, jako sám víš, že jako běhání není omezený na Prahu a na Brno. Neveď tu debatu osobně. Já jsem ti tady dal naprosto relevantní argument. Já se nebavím o sobě. Já samozřejmě, že já běhám, ale jde o celou tu společnost. Tak proč nemůžeš běhat v Horní Dolní? Můžeš běhat v Horní Dolní. No tak kde je problém? Například třeba ve školách. V tom, jak se učí tělocvik. A tak to už se bavíš o osnovách, to je úplně něco jiného. To nemá s penězma nic společného přece. Ale že těch příčin a těch způsobů, jak to zlepšit, jak zlepšit kondici dětí, která je špatná. Proč se pan Jansta nebaví o těchto těch způsobech a příčinách a baví se primárně o penězích? Ale on tam, ty školy tam zmiňoval velice, velice, velice důrazně. No, on tam zmiňoval, že chce jako vytvořit další úřad ministerstvo. Ale neotáčej se furt na ministerstvu sportu, tak proč to, ale dobře, já ho tady nebudu hájit. Je to jedna z možností, kdy bude ministerstvo sportu, bude jasná zodpovědnost, bude prostě
prostě jasně zacílený, kdo za co nese odpovědnost, kdo ručí, že ty peníze, které do sportu jdou, budou tam, kde mají být. No to teď že ručí, neskončí, teď je ta národní sportovní agentura. Že neskončí někde v rukou bafuňářů, který si to rozkradou. Ano, to je argument, který mu rozumím. Ale já neříkám, že jediná cesta je ministerstvo sportu. Já říkám, že těch příčin a těch cest, jak tu kondici těch dětí zlepšit. Mimochodem, jako to souvisí pak i s tím vrcholovým sportem. Samozřejmě to je způsob, když ty děcka zapojí do toho sportu, jak, a to, o tom už tím mluví normálně i předsedové velkých oddílů, jako je Slávě nebo Liberec, tak zrovna v Insideru o tom mluvili. Je to prostě způsob, jak odchytávat ty talenty. Jo, ale teď já souhlasím. Jo, no tak vidíš, to znamená, že ty musíš pravděpodobně například investovat i do zázemí a do trenérů těch oddílů, který nejsou na špičkový vrcholový úrovni. Protože prostě chceš, aby ty děti vedl někdo kompetentní. Vrátě, rozumíš tomu? Ta tvoje argumentace je prostě jako pochybná. Ty tady pořád jako máš tady vlastně jakoby vytyčený to neustálý snižování kondice dětí. No to je zásadní. To je klíč. Ano, ty říkáš, že je to klíčový, je to zásadní a tak dále. Jsem se nepodíval jako do té zprávy školní inspekce, která to konstatuje a která vlastně jakoby k tomu dává ten kontext. To znamená kontext nástupu sociální sítí, internetu vlastně. Ale to víme, jasně. No tak je potřeba to říct, ale když to víme, jo? Stejně jako když máš data, tak je potřeba to do toho rozhovoru dát. A tenhle ten kontext probíhá všude v Evropě, tím pádem vlastně to není o tom, že vlastně český sport najednou vlastně jako se zhoršuje, ale je to o tom, že děti... Zhoršuje se kondice dětí. Děti mají vlastně tisíc dalších jako věcí, které můžou dělat a už to už je do toho sport tolik netáhne. To je ten kontext, který je podstatný a který se rozhodně nevyřeší tím, že prostě jako bezmyšlenkovitě naleješ někam. Ale já jsem neřekl bezmyšlenkovitě, ty mě skládáš do úst něco, co se já jsem neřekl. Já jsem přece naopak, měla by se vypracovat koncepce a dokonce je vypracovaná koncepce, která byla schválená vládou Bohuslava Sobotky, tak si ji najdi.